Dobrý den lidi, právě točíme vlog číslo, nevím, dneska je den dětí, víte, tak ty Vietnamci pořád našel. Tolik Vietnamců pohromadě jste ještě neviděli. Kde se tady všichni vzali? Milion. I'm too sexy for my love. Na něco se zeptám, když máš tu, umíš na tu kytaru, co máš na zádech? Ne. Neumíš. Proč ho máš? No abych balil holky, ne? Jak balíš ty holky? To víš? Swag! No a ujebalý pohledem, to nic. Ale teď vážně, Hujku, zeptám se tě, jak balíš holky, jak to děláš? To je první metoda. A druhá metoda? Swag! What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No to právě, právě jsme rozdali podpis. Teď budu volat nebrat nás. Se mi podepsat tady. Ty jsi udělal díru. Teď budu volat nebrat nás, jo. Holky. Já jsem vás chtěla dobrou noc. Řekněte fa, svek. Naše panoušci. Máme panoušky. What is love? Baby, don't hurt me.